Víte co? Já vám to raději předvedu názorně. Jo? Dobře. Tak, vy budete teď jako já, jo? Tak, tu máte. Já. A já budu tady ten herec, jo? A já teď jako herec jdu směrem k vám. Teda ke mně vlastně. Že? Tak, teď jdu a teď vy... Pst, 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 pst. Vy tady nemůžete stát jako vy. Vy tady musíte stát jako já. Protože já, když jsem stál tam co vy a byl jsem ještě já a ne vy, tak jsem se choval jako já a ne jako vy. Pane, já když vás vidím, jak vy se chováte jako já, tak to já bych se ještě hodně rozmyslel být já, víte? Jak moje já může být vaším já, když moje já vaším já nikdy nebylo? Nikdy? Nikdy. Tak to je renonc. Já budu já. To byste mohl zvládnout. To je snad jasný. A vy budete herci. Co? Já budu herci? No, vy budete herci. A není mě tak trochu málo na herci?